Ahoj, dneska si řekneme něco o tom, co jsou to zlomky, jak s nimi pracujeme a co s nimi všechno můžeme dělat. Takže pojďme se do toho vrhnout. Nejdřív si řekneme asi takový rychlý úvod, co to vlastně ty zlomky jsou. No, zlomky jsou část nějakého celku. Určitě si vzpomenete, jak vám paní učitelka na základní škole ukazovala různý... Ukazovala různě, že když máme koláč, tak máme na začátku jeden koláč a můžeme ho takhle rozříznout. A pak máme jednu část a druhou část. A to je jedna půlka, druhá půlka. Když ho rozřízneme takhle, tak máme čtvrtiny. Když ho rozřízneme ještě takhle symetricky, tak máme osminy a tak dále, můžeme pokračovat. No, zapíšeme, když si vezmeme tuhle část, tak to zapíšeme jako 1, protože jsme si vzali jednu z těch všech částí, pak zlomková čára, a napíšeme 8, protože to je přesně počet částí, které tady máme. No a ještě si řekněme, co ty čísla tady vyjadří, krom toho, že to je počet a celkový počet částí, tak hornímu číslu se říká čítatel a dolnímu jmenovatel, protože už když to říkáme, tak je to 1 osmina, taky by to mohly být 2 osminy, kdybychom měli 2 části, 3 osminy a tak dále a tak dále. Takže to je takový úvod ke zlomkům a pojďme se už vrhnout na nějaké operace. Asi základní operací je sčítání zlomků. Když si vezmeme například z tohoto koláče, když si vezmu já 1 osminu a kamarád si vezme celou tuhle část, ještě předtím, než to rozřízneme, tak si vezme 1/4. Že? Protože předtím jsme měli na začátku 1, pak 1/2 a 1/4. A tu si vzal a pak jsme to krájeli dál. No a kolik jsme tedy částí z toho koláče vzali pryč? No tak nejdřív, aby jsme to mohli určit, tak musíme zařídit, aby tyto dvě čísla byly stejná. Aby v obou dvou částech byly stejná čísla, protože jinak nemůžeme zlomky sčítat. A nejjednodušší cesta, jak to udělat, je, že vynásobíme tyto dvě čísla mezi sebou. Takže napíšu 8 krát 4. A stejně tak budeme násobit čísla nahoře. To první budeme násobit také 4, takže budu mít 1 krát 4. A toto druhé budu naopak násobit tím druhým číslem, které tady není, tudíž 8. A přepíšu plus. Plus 1 krát 8. Když si to vypočítám, tak dostávám 4 plus 8, to je 12. A 8 krát 4, to je 32. To znamená, že jsme dohromady vzali 12,2 z toho celého koláče. Jo? Případně, pokud si pamatujete, jak se rozkládají čísla na součinitele, bylo to zmíněno už v jednom z předchozích videí, ale pro jistotu to ještě naznačím. Když máme 8, tak to můžu vydělit 2, 4, 2, 2, 1, u 4, 2, 2, 2, 1. Jo, vydělím a tady co dostanu po vydělení. Tak také ještě jednodušší cesta je, že 4 tady to vynásobím 2 a tím pádem tady bude 8, tady budu mít 4 krát 2 je taky 8, budu tu mít stejná čísla, takže mohu tuto čáru prodloužit a dát ji dohromady.
Jo, když to zase naznačím, tak mám 1/8 plus 1/4x2. A protože jsem to vynásobil dole, tak to musím vynásobit taky nahoře. A dostávám tím tedy 8 dole, protože mají oba dva osmičku. A nahoře 1 plus 2, tedy 3/8. Jestli toto ještě není jasné, tak chvilku počkejte, budeme to potom probírat ještě dále. Nyní se ještě podívejme na odčítání. To by bylo naprosto totožné, jenom bych tady napsal minus, tady by mi zůstal minus a už bych tady měl 4 minus 8, to je minus 4. Takže by to znamenalo, že jsem tam vlastně ještě přidal kousek koláče. Nicméně sčítání a odčítání funguje stejně, opět musím mít stejné základy. Když to vyjádříme abstraktněji, ve formě písmenek, tak je to napsáno tady, že máme A lomeno B plus C lomeno D, tak vynásobíme opět čísla dole, dostaneme B krát D a stejně tak musíme toto číslo násobit tím druhým, které tady není, a tak to křížem vlastně musíme násobit, tedy A krát D plus B krát C. Stejné je to u odčítání. Takže to by byl takový rychlý úvod do sčítání a odčítání. Potom detailněji se na to podíváme v příkladech, které pak můžete počítat. A doufám, že budete, protože jinak se to pořádně nenaučíte. Takže to bylo sčítání a odčítání. A pojďme se podívat na další operaci, co můžeme dělat se zlomky, a to je násobení. Když si tedy vezmu nějaké dva zlomky, například 3/7 krát 5 polovin, naprosto náhodný zlomky, tak jak budu mezi nimi násobit. Násobení je u zlomků úplně nejjednodušší operace, protože se podívám, co je nahoře v obou dvou zlomcích a mezi sebou to vynásobím, tudíž 3x5. A stejně tak tu udělám, co je dole. 7 a 2 a to mezi sebou také vynásobím. Takže výsledkem potom dostanu v tomto případě 15 14. Úplně stejně bych dostal výsledek 2/1 krát 6 pětin, dostanu, asi už to vidíte, bude to 12 pětin. 2 krát 6 je 12, 1 krát 5 je 5. Myslím, že tady by neměly být velké zádrhely. Tak, pojďme rovnou k dělení. No, co bych řekl k dělení? Dělení je vlastně skryté násobení. Protože když si zase vezmeme zlomek 10/7 a vydělíme ho 11/3, tak to není nic jiného, než, s tím nemáme dělat nic jiného, než popíšeme první zlomek, takže dostaneme 10/7 a aby jsme se zbavili dělení, tak tam napíšeme krát a obrátíme ten zlomek. Takže to, co bylo nahoře, půjde dolů a co bylo dole, půjde nahoru. Takže 3 jde nahoru, 3/11.
No a teď už to je násobení, takže zase mezi sebou vynásobím, dostávám 30 lomeno 77. Takže to bylo násobení a dělení a pojďme se podívat na o něco těžší téma a to jsou složené zlomky. Moc lidí je nemusí, vlastně nikdo, koho jsem kdy doučoval nebo znám, ale nakonec to není tak hrozné, když se nad tím zamyslíme. Co to složený zlomek je? Je to zlomek, který obsahuje v sobě další zlomek. Například, když napíšu 2/3 lomeno 5/7, tak to je složený zlomek. Protože máme tady jeden zlomek, tady máme taky zlomek, ale to celé je ještě v jednom velkém zlomku. Jo? Takže jak s tím budeme pracovat? No my umíme pracovat s jednoduchými zlomky. A lomeno B, C lomeno D. Ty pak umíme sčítat, násobit, všechno. No, dokážeme to nějak převést na ten tvar? No dokážeme. A to protože zlomek, nebo zlomková čára, je jenom skované a jinak napsané dělení. Když napíšu obecně 1/4, tak to je to samé, jako když napíšu 1 děleno 4. Vyjadřuje to, je to 0,25, to nás teď ale nezajímá, ale zajímá nás hlavně to, že toto je úplně stejné. Takže když vezmeme tuto jako horní část zlomku, toto jako dolní část zlomku, tak pak to můžeme také ekvivalentně s tímto přepsat jako 2/3. Za zlomkovou čáru píšeme děleno a 5/7. No a to už jsme viděli. Dělení, to je jenom skryté násobení, takže to přehodíme, jako jsme to dělali minule. 5 jde dolů, 7 nahoru a dostáváme 2x7, to je 14, 17, pardon, 14, lomeno 3x5 je 15. Takže jsme takovýto ošklivý tvar dokázali upravit na něco, co už je nám o maličko bližší. Jo, když to zase napíšeme abstraktněji, tak to můžeme napsat jako A lomeno B, to celé, lomeno C lomeno D. Přepíšeme to na dělení a dál, když budeme pokračovat, tak máme A lomeno B krát D lomeno C. A tedy A krát D lomeno B krát C. Nic jiného, žádnou vědu bych v tom nehledal. Takže to byly operace se zlomky. A teď se podíváme, co ještě dál můžeme dělat se zlomky samotnými. Když dostaneme jeden zlomek a nechceme ho ani nějak sčítat nebo odčítat s jiným, jenom ho budeme chtít upravit a získat takzvaný základní tvar, po kterém se budou v maturitě hodně pídit a budou se na něj vyptávat. Co to základní tvar je? Nejdříve si napišme pár zlomků. Když napíšu 2 lomeno 4, když napíšu 1 polovina, když napíšu 8 16, tak vzhledem k tomu, že
že zlomek je dělení, jak jsme řekli před chvílí, tak si pojďme vyčíslit ty hodnoty. 2 děleno 4, to je 0, píšeme čárku, 20, připíšeme 0, dělení, to snad není problém, a 20 děleno 4 je 5. Takže je to 0,5. Kolik je 1 děleno 2? Jednička se do dvojky nevejde, 0, upíšeme jedničku, připíšeme 0, 10 děleno 2 je 5. 0,5. Zase. No a ještě ten do třetice všeho dobrého. 8 děleno 16. Tak zase 8 se do 16 nevejde, píšu 0. 8, připíšu 0. 80 děleno 16. To je pěkně ošklivý, ale věřím, že už to asi všichni uhodli, že to bude taky 5. Takže vidíme, že každý zlomek vyjadřuje úplně to stejné číslo. No a základní tvar je ten úplně nejmenší tvar, na který můžeme zlomek dostat. Tady v našem případě je to 1/2. A co to znamená dostat na ten tvar? Protože u zlomků děláme navíc krácení. To znamená, že když mám dvě takovéto čísla a zjistím, že každé z nich je dělitelné stejným číslem, například 2 je určitě dělitelná 2, 4 taky, tak to můžu vydělit každé číslo 2 a dostávám. Můžete si to třeba takhle škrtnout, když to budete počítat, nikdo už na to nebude koukat a napíšete si 2 děleno 2 je 1, 4 děleno 2 je 2 a výsledek bude 1/2. No a jednička je dělitelná pouze sama sebou a 2 to už nemůžeme nějak upravit na menší tvar, tudíž tomu říkáme základní tvar. Že to jde i u 8 16 se hned přesvědčíme. No, 8 je dělitelné 2, 16 zřejmě taky. Takže když je vydělíme 2, tak nahoře mi zbyde 4 a 16 děleno 2 je 8. 4 děleno 8. To je dál dělitelné 2 také. Takže to můžu napsat jako 2/4. 4 děleno 2 je 2, 8 děleno 2 je 4. A 2/4, to už jsme řekli, že je 1/2. No a abyste si nemysleli, že můžeme dělit pouze 2. Tak když se podíváme, tak tady to číslo je dělitelné 4 nahoře. 4 děleno 4 je 1 a 8 je také dělitelná 4, takže to můžu napsat také jako 8 děleno 4, tedy 2. Takže to můžu psát rovnou jako 1/2. Nebo jestli jste si všimli, tak můžete už tady to vydělím 8, tady taky a dostávám také 1/2. Ale to už je tvar, který dál nemůžu upravit. Takže to je základní tvar zlomku. Tak a teď, když víme, co to je základní tvar, tak se zkusme podívat ještě na nějaký těžší příklad. Například 144 lomeno 108. Tam už není tak jednoduché vidět nějaké společné dělitele a čím bychom to mohli dělit. Proto je vždycky v takovém případě dobré a účinné udělat si rozklad na součinitele. Takže to zopakujeme. Zmiňoval jsem to vlastně na začátku. Tedy 144 má nejmenší dělitel 2, neboť je tady sudé číslo.
144 děleno 2, 7 a 2, 72. To je zase dělitelné 2. Mám 36. Zase dělitelné 2, 6 je sudá. Tak mi zbyde 18. Úplně stejně vydělím 2. Mám 9. Dělím 3. Dostanu 3. Dělím 3. 1. Tudíž mi to říká 144 můžu napsat jako 2 na 1, 2, 3, 4 dvojky, 2 na čtvrtou, krát 3, trojka je tu dvakrát, takže na druhou. Pokud není jasné, co znamenají tyto čísla 4 a 2, tak se podívejte zpátky na jedno z předchozích videí, kde to bylo vysvětlováno. Byly to mocniny. Tak, teď ještě to samé uděláme se 108. 108. Tady bude mít zase 2. Dostáváme 54. Děleno 2 je 27. To už dělitelné dvojkou není, protože je tady 7. Tak zkusíme 3. 2 plus 7 je 9. Dělitelné 3. Můžu dělit 3. Dostávám 9. Děleno 3 zase je 3. 3 je 1. Tudíž, jak můžu napsat 108? No jako 2 na 1, 2 na druhou krát 3 na 1, 2, 3 na třetí. Tak. A teď se pojďme vrátit sem. Všimne rovná se a 144 můžeme napsat jako 2 krát 2 krát 2 krát 2 krát 3 krát 3, 4 dvojky, 2 trojky, lomeno 2 krát 2 krát 3 krát 3 krát 3. No a výhoda takovéto úpravy je, že pak, když tady máme všude jenom násobení, a to tady máme krát, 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 tak můžeme škrtat to, co je stejné. Trojka a trojka. Pouze samozřejmě na jedno nahoře, jedno dole. Zase trojka, trojka. Další trojka už nahoře není, takže ji nemůžu škrtat. A je tu dvojka, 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 dvojka. Dostávám. Nahoře mi zbyde dvojka, tuto zbyde jednička, takže to ani nepíšu. Až zbyde zase dvojka. Lomeno 3. Výsledek tady je 4/3. Případně pokud chcete a cítíte se zběhlí v mocninách, tak si to můžete také napsat jako, já to přepíši sem, protože se mi to tam nevejde, 108 se rovná 2 na čtvrtou krát 3 na druhou lomeno 2 na druhou krát 3 na třetí. A teď se podívám. Tady mám trojky, respektive základ je 3, tady je také základ 3, tak ty můžu mezi sebou krátit a vezmu to tak, že vezmu 2 minus 3, to, co je nahoře, je kladné a to, co je dole, záporné. Takže z toho dostanu 2 minus 3 je 3 na minus 1, tedy 3 na minus prvou, krát to samé s dvojkami, protože tady máme dvojku, tady taky dvojku, tak 4 minus 2 je 2, takže 2 na druhou. No a jak si pamatujete, tak cokoliv na minus první je vlastně 1 lomeno to číslo, tudíž je to 1 lomeno 3 krát 2 na druhou. A to jsem asi zapomněl zmínit, ale když máme zlomek,
krát nějaké číslo, tak to číslo si vždycky můžeme přepsat na zlomek, aby jsme s ním mohli pracovat, jak už jsme ukázali podle tohoto vzorečku, jestli chcete vzoreček. Tak, toto číslo můžeme přepsat jako 4 lomeno 1. Kdo mi nevěří, tak si to převeďte. 4 děleno 1, to je přece 4. Takže z toho dostávám 1 třetina krát 4 lomeno 1. Dostávám 4 třetiny. Úplně stejný výsledek. Takže takhle upravujeme na základní tvar a to můžeme pouze v případě, že máme jeden samotný zlomek. Kdybychom měli zlomek ve tvaru, můžeme znova ten, co máme 144, ale bylo tady třeba plus. Asi se vám to nebude líbit, ale napíšu x lomeno 108, tak tento proces už provádět nemůžu, protože potřebuji mít nahoře pouze součiny, tedy součinitele, ale tady mám plus a to mi dělá problém. Proto bych musel nejdřív odněkud zjistit, kolik je x, sečíst to a pak dále upravovat. Případně, pak, když jste ji poslouchali při kapitole vytýkání, tak kdybych to měl 2x, tak můžu samozřejmě vytknout dvojku a pak bych mohl krátit ve stylu, si umažu, mohl bych krátit ve stylu, nebo nejdříve tady vytknout 2, 140 po vydělení dvojkou je 72, takže 72 plus x. Jestli to není jasné, tak toto číslo musí být, tyto dvě čísla musí být stejné a jestli se vám to úplně nezdá, tak si to roznásobte zpátky. 2x72 bude 144 plus 2x x je 2x. Takže máme nahoře, co jsme měli zde. A dole můžeme napsat 108. A protože tady máme krát a tady je závorka, a závorky vždycky smlsnou nějaké plusy a nemusíme řešit, co tam uvnitř je, tak můžeme zkrátit dvojku a 108. Takže když to provedu, tak mám 72 plus x lomeno 54. Proto jsem mohl napsat 108 jako 2x54. Takže toto je, co se týká základního tvaru. Myslím vše. Důležité je si procvičit příklady. A ještě než se podíváme na nějaké zajímavější a náročnější příklady, tak se ještě pojďme říct něco o tom, jak porovnáváme zlomky. Například, když dostanu zlomek 3/5 a zlomek 7/9, já přepíšu pětku, ať je to lépe čitelné. Tak, když nás bude zajímat, jestli je to větší, nebo který z těch dvou zlomků je větší, tak jak to uděláme? Nejběžnější je upravit to tak, aby jsme měli vždycky stejné jmenovatele. Protože pak už nám zbyde jenom porovnat čitatele. Tudíž zase stejně jako jsme dělali plus, akorát teď tady nesčítáme nic, tak vynásobíme tím číslem, co je tady dole, a tím číslem, co je tady dole,
to vynásobíme křížem, takže dostanu 3 krát 9 lomeno 5 krát 9 vynásobím a 7 a to násobím tímto číslem, tedy 7 krát 5 lomeno 9 krát 5. 3 krát 9 je 27. 5 krát 9 je 45. 7 krát 5 je 35. A 9 krát 5 je opět 45. Jestliže jsou tyto čísla stejné, tak nám stačí porovnat čítatele a který z nich je větší. 35. Takže můžu napsat tady větší a protože jsme neudělali nikde žádnou neekvivalentní úpravu, tak to můžu napsat i nahoru a mám výsledek, který jsem chtěl, když jsem určoval, co je větší a co je menší. No a ještě bychom si mohli porovnat číslo nebo zlomek s jedničkou. Například, když mám 7 osmin, je to větší jak 1 nebo menší jak 1. No tak buď to můžete udělat tak, že skutečně uděláte 7 děleno 8, což je 0,70, tady tam bude 8 a tak dále, a tak dále. Tudíž 0 je vždycky 0, něco je vždycky menší jak jednička. Nebo se můžete obecně podívat na tyto dvě čísla, protože jestli bude toto číslo menší, jestli bude čitatel menší než jmenovatel, pak to bude vždycky menší jak jednička. A pokud mi nevěříte, tak se na to můžeme ještě podívat stejným postupem, jako jsme to udělali minule, v předchozím příkladě. A to nejprve tak, že si přepíšeme 7 osmin. Jedničku můžu napsat také ve zlomku jako 1 lomeno 1. Takhle, když vydělím jedničku, zůstane 1. No a teď budeme násobit tím křížem opět. Tak máme 7 lomeno 8, protože 7 krát 1 je 7. Já to tady napíšu, ať je to jasnější. A vedle dostávám 1 krát 8 lomeno 1 krát 8, tedy 7 osmin, 8 osmin, osmička je větší než sedmička, tady to můžu napsat i sem. A nebo tedy stačil opravdu rychlý pohled, sedmička je menší jak osmička. Tak, to už je tedy všechno, co se týče porovnávání zlomků. A teď to zkusíme skloubit všechno dohromady na nějakém příkladu. A to až asi zítra. A připravil jsem si tady takový pěkný příklad. B lomeno B plus 2 minus B na druhou minus 2B lomeno 4 minus B na druhou. To celé děleno, čím bychom to mohli vydělit, 4B a tady bude B, pardon, to jsem nechtěl, chtěl jsem 4B lomeno B plus 1, to celé na druhou.
Doporučuji, abyste si to nejdřív rozmysleli sami, takže stopněte video, zkuste s tím pohnout, co to půjde. Když to nepůjde, tak si zase pustíte video. Tak a já to jdu řešit. Tak, máme tady dělení, máme tady odčítání zlomků. Čím začít? Začneme závorkou. Takže to znamená, že budeme začínat odčítání. Jak jsme postupovali u odčítání? Takto. Vynásobíme si první zlomek jmenovatelem druhého a druhý zlomek jmenovatelem prvního. Takže to, když uděláme, tak máme, opíšeme závorku, píšeme B krát jmenovatel druhého zlomku 4 minus B na druhou lomeno B plus 2 krát 4 minus B na druhou minus a druhý zlomek budeme násobit jmenovatelem prvního. A protože tady jsem psal už jeden zlomek, tak budu psát zde také jeden zlomek. Opíšeme minus, to zůstává. A píšeme B na druhou minus 2B. Pozor na minusy před zlomky. Často se v nich dělá chyba, protože musím si dát celé toto číslo do závorky a pak protože mi to minus mi bude měnit znamenko jak tady u B na druhou, tak u 2B, minus 2B. Jak za chvilku uvidíme. Ale zpátky, krát jmenovatel prvního, B plus 2. A dole jsme dostali 4 minus B na druhou, krát B plus 2. A upíšeme druhé číslo. 4. B lomeno B plus 1 na druhou. Tak. Teď musíme nějak upravit tento zlomek. Máme tady různé závorky, takže to musíme roznásobit a postupně posčítat. Takže B krát 4 je 4B. B krát minus B na druhou je minus B na třetí. Píšeme minus. Pro jistotu ještě furt pište závorku a roznásobíme. B na druhou krát B je B na třetí. B na druhou krát 2 je plus 2B na druhou. A druhý člen bude minus 2B krát B je minus 2B krát B je B na druhou. A minus 2B krát plus 2 je minus 2 krát 2 je 4, takže 4B. Konec závorky. Lomeno. A toto tady zatím můžeme nechat. 4 minus B na druhou. Protože už tady je jeden zlomek, tak nemusíme psát závorku. Kdo chce, pište si ji tam dál. A upíšeme děleno 4B lomeno B plus 1, to celé na druhou. Tak, pojďme dál. Zbavíme se minus před závorkou. Takže opíšeme 4B minus B na třetí, to zůstává. A teď co bude dělat minus? No minus nám bude měnit všechny znamenka. Takže před B na třetí si můžeme představit jako plus B na třetí. Takže dostaneme minus B na třetí. Minus a plus dá minus 2B na druhou. Minus změním tady minus na plus, takže plus 2B na druhou
minus a minus dá plus 4b a opět opíšu jmenovatel minus b na druhou 4 děleno 4b lomeno b plus 1 to celé na druhou. Tak máme tady hafo součtů, respektive odečtů. Tak to zkusíme nějak zkompletovat. Já budu pokračovat tady, protože už se mi to sem pořádně nevejde. Takže, co nám tady zbyde? 4b má tady nějakého podobného kamaráda, kde by bylo b na prvou. Tak b na třetí ne, b na třetí ne, b na druhou. A tady máme b na prvou. Takže vezmeme 4b na prvou plus 4b na prvou je 8b na prvou. Takže píšu 8b na prvou nebudeme psát. Potom vezmeme druhou mocninu, to máme tady. Vezmu vlnovkou, minus 2b na druhou, plus 2b na druhou. To bude 0, to jsou úplně ty stejná čísla, tady je dvojka, tady je dvojka, tady je b na druhou, tady je b na druhou, ale tady je plus a tady je minus. Tady se odečtou, takže ty ani nemusím psát. A co jsme ještě nezapočetli? B na třetí a b na třetí. Tady máme minus b na třetí, obě jsou úplně stejné, takže to bude minus 2b na třetí. Minus 2b na třetí. No a to je celý čítatel a teď se podíváme na jmenovatel, ten opíšeme. B plus 2 krát 4 minus b na druhou děleno 4b lomeno b plus 1 to celé na druhou. Já teď budu tady umazat trošku, aby se to nepletlo všude po tabuli. Nechám tady zadání příkladu. Jestli to někomu pomohlo momentálně, tak si můžete zase stopnout video a zkusit pokračovat sami za použití těchto pravidel, co jsme tady zmínili, a uvidíte, jestli se dostanete k výsledku. Nicméně, co dál? Dál můžeme pokračovat. Vidíme, že máme dělení. Tak, co děláme s dělením? Otočíme to. Opíšeme 8b minus 2b na třetí. Tady je dvojka. Omlouvám se, že to vypadá jako trojka. Občas škrabu. A opíšeme jmenovatel b plus 2 krát 4 minus b na druhou krát a otočíme zlomek. Vidíš b plus 1 na druhou lomeno 4b. Pouze jsme otočili podle těchto pravidel. No a co budeme dělat dál? No tak teď můžeme použít krát, tak to vynásobíme. A máme 8b minus 2b na třetí krát b plus 1 to celé na druhou lomeno 4b krát b plus 2 krát 4 minus b na druhou. V tomto momentě už to prosím neroznásobujte, dostali byste tam hrozně ošklivé členy. Teďko naopak musíte zapátrat v paměti a přemýšlet, jaké všechny
operace jsme se už v průběhu několika minulých dní naučili, že jsme se naučili vytýkat, že jsme se naučili různé vzorce, tak je zkusíme aplikovat. Co tedy dostaneme? Dostáváme, když se podíváme na tuto závorku, co mají společného? B, 2 a 8. Tak nejdřív na čísla 2 a 8. 8, jestli si pamatujete, tak můžeme napsat jako 2 na 3. A můžeme tedy vytknout. Dáme ven 2 a zbyde nám tady 4. A jak to bude s Bčkem, protože Bčka jsou tady také, tak můžeme i Bčko vytknout. A dostáváme 4 minus B na druhou krát, tady už nic vytknout nemůžeme. Řekli jsme, že roznásobovat by to bylo zbytečné, tak už to necháme jak je. Takže máme B plus 1 na druhou, lomeno 4 krát B plus 2 krát 4 minus B na druhou. A teď máme tady všude násobení, protože plusy a minusy jsou schované v závorkách a nejsou mimo závorky, tak můžeme bez nějakých obav krátit. Tak co, zkusíte to sami, něco vykrátit? Pokud jste to zkusili a bylo to dobře, tak jste si všimli, že Bčka jsou tady v obou dvou místech. 4 minus B na druhou a 4 minus B na druhou je sice závorka, a v té závorce je minus, ale pořád je to jedna stejná závorka, která je ohraničená tadykrát, takže můžu taky zkrátit. No a ještě nám tady zbylo 2 a 4. 4 je 2x2, takže to můžu napsat takto a dostanu tady 2. No a B plus 1 na druhou a B plus 2, to už nějak neskrátíme, takže opíšeme, co nám zbylo. A dostáváme B plus 1, to celý na druhou, lomeno 2 B plus 2. A to už je v základním tvaru, protože už nevíme, jak jinak by to šlo zkrátit. Já prozradím, že to dokonce nejde zkrátit, takže s tím ani zabývat nemusíme. A to je výsledek. Upravili jsme to na základní tvar, můžeme to dvakrát podtrhnout. Pozor, můžeme si ale ještě vzpomenout na jednu základní věc, co už říkal kolega v některém z předchozích videí, a to pozor na podmínky u zlomků. Protože dělit nulou je nedefinovaná operace. Jestli vás zajímá proč, tak napište, můžeme kolem toho natočit když tak další video, ale není to nutné znát k maturitě. Ale teď se pojďme podívat tedy na tu podmínku dělení nulou. No, nemůžeme mít zlomek, že by bylo 1 děleno nulou, nebo něco takového. Tak, kde máme všechny? Teď se musíme podívat postupně na všechny jmenovatele a těch jmenovatelích se podívat, kdy tam může nastat nula. Tak, já zase umažu tady kousek, tady krácení a
na co se budeme vejít. První zlomek b lomeno b plus 2. Jmenovatel je b plus 2. Tak a nás bude zajímat, kdy b plus 2 se rovná 0. To je rovnice, není těžké ji uhodnout. A b se tedy b je rovno minus 2. Takže to je základ. Tady napíšu jenom podmínky. Protože jsme řekli, že se to nesmí rovnat 0, tak tady to musíme všechno přeškrtat. A to, že tam je přeškrtnuté, rovná se, to neznamená nic nového, to se opravdu funguje pořád stejně. Pojďme dál. Další zlomek je 4 minus b na druhou. Jmenovatel je 4 minus b na druhou, pardon. A ten se nesmí opět rovnat 0. A máme více možností, jak to řešit. Buď to můžeme udělat jako 4 se nesmí rovnat b na druhou. A teď to můžeme odmocnit. S tím ovšem, že b na druhou se nesmí rovnat plus minus 2. No, protože když to opět umocníme, tak minus 2 krát minus 2 dává 4 a ztratila by se nám tam jedna podmínka. No a kde je ještě další zlomek? Tady. Takže ten má jmenovatel a ten je b plus 1. To celé na druhou a to se nesmí rovnat 0. Výrazný. Tak. Můžeme se zbavit té mocniny rychlým odmocněním. Máme b plus 1 se nesmí rovnat 0. B se nesmí rovnat minus 1. Ale pozor. To jsme sice prošli všechny zlomky, ale nejsou to všechny podmínky. Protože tady je dělení a obecně tedy nesmí nastat případ, že tento zlomek je roven 0. Tedy nemůže být ani čitatel roven 0. Protože když se zamyslíme, tak 0 děleno 1 to je 0. Jednička se nevejde do 0. Cokoliv děleno 0 dělená čímkoliv, kromě 0, tak je vždycky 0. Tudíž můžu napsat, že 4b se nesmí rovnat 0 a tedy b se nesmí rovnat 0. Máme podmínky, jenom je sesumírujeme a to tak, že b se může rovnat, respektive b náleží všem reálným číslům, protože jsme obecně na začátku ani neříkali, jaké ty čísla můžou být, tak jsme brali jsme v potaz, že to můžou být všechny myslitelná čísla, tudíž reálná čísla. Jestli nevíte, co jsou to reálná čísla, tak budeme točit video v nějakým příštích týdnů, doufáme v příštích dní a tam to budeme vysvětlovat. Takže nezoufejte, všechno se včas dozvíte. Takže b se náleží r minus, já nevím, složené závorky, nějak takhle, a vypíšeme číslo. Minus 2, minus 1, 0, 2. Takže toto jsou podmínky řešitelnosti a toto je výsledek. No a to je ode mě všechno. Takže pokud se vám to video líbilo nebo nelíbilo, tak
tak napište, dejte vědět, co bylo špatně, co bylo dobře, ať se můžeme poučit a příští videa můžou být jenom lepší. Jsme tady pro vás. Takže zatím ahoj.